Ahoj, tady Deus, já vás vítám u další epizody z medílu dvojky. Je to moc Stainless Steel 6.4, pro ty, co z vás co to neznají. Jak je to v popisku samozřejmě videa, nebo spíš jako mi název videa. Tady nás čeká French Fortress. A tady je French Capital. Bohužel, tady máme trošičku... Nevím, kolik mají regionů, Frantíci. No, no teritorium. Pokud je tohle 10, tak je nebo 2, takže to mi zní moc. To nevypadá jako 2, to spíš vypadá jako 4. Je to rozdělit na pětiny. No, třeba tak. Kolik má Francie region? Jak já to zjistím? A dávám stovku. To prdele mi, hňupole. Ale kdyby ještě mohli mít... Jako v Evropě podle mě ne, spíš mají území, no nic na tom... Na to Khan. King. Předtím jsme byli prince. Co? A něco jenom zkusím, jo. Tak, quick save. Jak se nepřemazal. Clear victory. Budu mít méně než 204? Nebudu. Budu mít spíš tak 604. Možná spíš 1004. Jo, jako... King of France, dash. Tak. Co mi ta jako pointa, jo? Že prostě některé bitvy, jo, zabijte, jako jsem mu tolik nepřišel. Když si vzpomenete na tu bitvu tady Reims, tak to prostě bylo peklo, ne? Jo. Což teďko udělám tady. Jo, no. Pravda, tak to už udělám, že to ne. Prostě nefunguje, jo, protože ta bitva je mnohem víc, jak to říct, vyrovnaná. Jo, to jsem vám jako bych chtěl ukázat, že proč v některých bitvy nemá smysl bojovat. Tady něco... Master Horsebreed, vydatná svačinka. Můžu mu poslat posily? Můžu. Já se bojím, že to totiž s tím, co tady máme, nezvládnem. Co mu poslat? Čekat, má kolik? Má dvě volné místa. Tři volné místa. Co tady mám? Čekám, co bych mohl poslat? Tohle bych mohl poslat. To ještě máme. Možná byla. Hmm.
King. Panečku, předtím to byl nikdo, a teď je to král. Přemýšlím. Odsaď vyšel. Jo, pořádek je v pohodě. Já jsem se bál, že tady budeme mít nějaký nepokoje větší, ale nějakýho mě záhadného důvodu, to je cajku. A co tady? Jak bych tady nechal... Jak bych to měl takhle, ne? Jde to do mínusu, ale... Ne, nedám to automatikou, se zase nemusíte bát, že bych... To je automatikou, ale spíš... Jde o to, že budu mít jistotu, že vyhrajem. Jo, nechám. Takhle, hlavně on nechce zabít generála, počkat, tady ten je důležitý, tady ten, já, vůdce frakce, že dáme bitva. No, jinak by to měl být konec Francie, asi. Zjistíme, no. Přejmě, všem bychom napadli toho krále, no. Nebo spíš ho zablokovali generálem, tam udělali na mostě pevnost u mostu a dali tam nějakou nepotřebnou jednotku a on by se na tak zdržel. U menší, bylo trošičku lagy, no, to, protože... Protože není unlimited power. Power! Tohle. A je to v cajku. Takže. Samozřejmě tyhle kokoti musí mít tohle to vypnutý, to je hrozná píčovina. Tohle pust. To bychom mohli taky jasně. 14. Tak jsem zvědavý, jestli tam vůbec dojdu. Ty sem. Ještě hledu. Postavíme, kam sem to postavíme. A si postavíme, kam sem. Have reached the walls. May our brave lions strike these curs who hide behind them. Our men have reached the gate with the battering ram.
To je zní střelecký jednotky, jo. Měl mi napsáno poznámka, ale krátkej dostřel, ty vole. Tak má některý napsaný jako že dlouhej, tak tyhle měl mi napsaný krátkej, jo. Takže ty vole, to je... Spíráme leša. Uděláme cenu loadaj. Our four fights with horns made of clay. We are winning the battle. Jo, no, uděláme. Trošičku jsem to čekal, abych se přiznal. Jakmile uděláme díru do vrat, tak to... Tak se rozhejbou spojenci. Nebo ty další, ty modrý jednotky, jo, tyhle ty modrý. Jo. To jsou střelci, jo. Mně nenapadlo střílet do zdí, že to možná prostřelím. Jo. Takhle máte, můžete střílet tou dírou. Je ty šipky, co tady jsou ve vzduchu. Můžu znovu něco přičtu, nějakou jednotku. Ty mají 2.11. 3.12, takže já mám lepší, oni jsou o jednu lepší. Drtivej rozdíl, tyhle. Drtivej, tyhle. Už, tyhle. To je hruza. Ono někde v čele generál, tyhle bych se asi... Otvokotil už toho, tyhle. Že jedna z věcí, co vám, jakoby, jako než pošlete ty spojence, tak že obětují generála, jako. Pěknou si proč, ne, potřebujeme, ale. Což, jako, když by to byl nějaký řadový generál, tak mě moc nějak extra asi netrápí, jo. No, ale... Teď tam mám, že do toho vůdce frakce, takže se cítím trošičku nesvůj, no. Allah is glorious. We have taken the walls. It is time we captured this place. Můžu nazvat tyhle... Zrychlíme.
Co je flákači, tady máte. Máte potravu. To jsme poslední s časem, takže pak by byl pruser. A myslím si, že teď, když bych došel mít čas, tak by to má remíza, ne? Protože jsem se dostal jakoby do města. Na kabel, abych si nevyškup mikrofon. Že to je pak věda tady s tou mojí technikou. Command of the city. Wisest one, with the enemy general flees like an old woman. Attack and break the will of his men. No, hlavně tu kupeckou jízdu, no. Když máte samý kopii, jak oni se s tím moc nevymysleli, podle mě. Jdeme Jalen Horn. Captain Simon. Simon says. No, myslím si, že jsme vyhráli. Four fights with horns made of clay. We are winning the battle. My lord, wisest one, we have lost control of the city. No, co jsem chtěl, kurva. Nevím, jestli rychle funguje v Medievalu.
A je jeden, jo, kezbu miliša si děláš, pitot. Our enemy flees before us. Great victories are like sweet nectar. Come, let us drink of them. Doufám, že je to konec francouzského snažení. To nebylo jak s Benátkama, že pak nebudu vědět, kde jsou, tyjo. Last Merchant Guilds, výborně. Faction Destroyed, to se povedlo. Pardon. Ale já musím něco upravovat, jo. Si děláš prdel, ne? Tak. Že projdeme. Paloma tady chod. Čekám, až se mi toto. Zvětší pizza. Dáme tohle. Tyžon, tohle. Tak. Takže. Pojď sem, teď se vrátí zase zpátky sem. No, tak to byl jeden příběh francouzské vlády. Jako ty rebelové tam zůstali celkem silný, ale rebelové víceméně ignorujou města, takže... Možná další válka bude se Skotskem. Uvidíme, uvidíme. Spíš nevyhlásí válku, ale Němčou dříve. Protože uzavřeli mír s Maďarskem. A jo. Ale já jsem na to připravený, takže... Navíc. Rhymes. Reims, nevím, pokud víte, co to je v češtině, tak který město to je, nebo který bývalý město, jestli už to neexistuje, to město, tak jak to je v češtině, Reims, já to vlastně slovo Reims, jo, je to jinak, tak je mi to jedno, jako, ale jako fakt si nebavuju, co by to mohlo být za město, jo. Ne. Train diplomat. OK, no. To mám besíčt. Nic, to děláme takhle. Jasný. Agent detected. Admiral. Orders, mighty Sultan. Imam. Takže nic zajímavého.
Takže. Co tam Němčour má? Jízdu. My tady máme samý kopí, takže... Plus ještě si tadyhle dvě koupíme. Peněz máme dost, jo. Takže... Místo abych... Dělám jinak, dělám takhle, tady uděláme penus. Necháme tady tyhle těch 8. Jo. Je potřebuji 6. Tebe je škoda, tebe. Ty. Máme ještě jedno volné místo. Jo. To by bylo, tady furt nemůžeme nic rekrutovat, ale to nevadí. Tak. Jo, tady mám generála! Dame. As my sultan wills. 60%. 48% že odejde už brány. Buď hodnej na tatínka. Není hodnej na tatínka. Tady mi jaký chybí generál, nemůžu si tady vycvičit, nemůžeš. Podiga, za 3 tahy, jo. A tady je. Tam ale nedojde. Jedno. Holy shit! Jako došel bych, mohl bych napadnout tohleto, jo. A tím pádem vylákat tyhle, ale... Spíš... Ne, děláme to takhle. Jako ty pevnosti mě nějak jak stane mezi je navíc a tam asi stačím, to, no. A ta pevnost je prostě moc z ruky tady ta. Fy vole, Nurnberg, není to jenom jejich kapitol? Jsi kalíf, viď? Takže ty... Pětku jedný. Nechce se mi to moc bojovat. Na méty s těma dvěma armádama. Kdo jich nemůže. Co ty tady? Ještě udělej tohle. Pičo, tady to taky mají slušně, ale... To něco musí být. Tohle je Austria, tohle je Austria Bavária, takže...
No a až už jsme sem šli, tak... Tady vlastně můžu cvičit, ne? Hodně. Připravím jednu lodičku. No, třeba takhle to uděláme. Připravíme armádu. No. Jestli mě nezradí, to je kapitán Razín. Jo? On nemá zrovna, nemá moc, ah, on autorita vyskákala naštěstí, ty vole, dobrý. Že snad, ty vole, těch šest, že to bude snad stačit, ty vole. Aliance. Information. Oh, no, tak. Next suggestion is more reasonable than the last. Let's forget this for now. Nebuďte. Diplomacy has failed, has he? Dále. You should face trial for heresy. Pojď nás ven. Declare jihad. Na. Na. Norimberg. To zní jako dobrý plán. Through the holy word of the prophet. Join jihad. None of them shall escape us. To battle. The infidel's walls will not save them, Sultan. As my Sultan will. Svávěn, svácman. Ty nemůžeš na džihad, protože nemáš toho. Ale... Ty můžeš. A ty můžeš taky. Ty můžeš vlastně taky, ne? Of course, Sultan. We move at first light. Orders. As you will. Rest here until dawn. Be gone. You are not my liege. Myslím, že to zvládneme i bez... Tyhle. This will be an honorable battle. Tomorrow's journey
Mě to napadnul dřív. No, generál, do prdele, nevím, co generál. Tady jich mám ale tolik, to bylo. Tohle, tohle. Bude já něco učit nehodno. Tak. Orders as my sultan wills. We march. We rest here until dawn. Sultan, how may I serve? We march. As my sultan wills. As my sultan wills. Of course, sultan. What is the sultan? As my sultan wills. Na'am, sultan. Ještě mám málo. Sultan. Spek zákrný. Sám sebe bojím. Žoldáky, 4 jednotky, jo? Chtěli pohromu, mají mít. Špočka. Neříkej mi, že bys to nezvládl. Kolik to? Oni tam mají docela dobrý už jednotky, no. Vyšší morálku, protože jsou na džihádu. A nevím, jak jsme na tom s časem, takže... Tak po téhle bitvě to asi ukončíme, tyjo. A co nás tak deployment, takže... Jízda. Tady ne, že to značíme všechno. Kontaktní jízda, jenom jedna. Střelecká. Pak střelci. Takže.
foe brings more men to the battle. Huh? A to ono se chlení opět. Že páně, takovej zničit tyhle. Kde seš? Ty jsi tamhle. Are badly bloodied. They have lost half their men. Jak jsme na tom? All praise to Allah. You have left our enemy. Cowardly enemy general has been captured while running away. Guard him. Hlavní generál mrtvej, to je důležitý. Nebo tady u toho stromu, tak musíme vyběhnout. Není moc to vymýšlet. Čekáme, až se k nám přiťuňťaj.
Nebo trošičku unavený, přece jsem měl trošičku výšlap. Vyser se na tuhle píčovinu. Čekat. General bodyguard, to je nejdůležitější. Hej, dál, nezastavuj, mám spoždění. Ježiš, tady u nás. Co ty zase děláš, vole? To se vůbec nemáš všímat, ty debile, vole. Only half the enemy force remains. We must pray they lose their will to fight. Ah. Máme málo jízdy, no. Tak už ho zapte do prdele, ty vole. Pojď. Musíš udělat černou práci, vole. Tak mi je od Fight Nights. Charge. Joyce, the infidel general lies dead, and now his men fear us. No. Our enemy flees before us. No, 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 nikom, nikom. Drive them from the battle. Kolik je? 52. Kurva, hoň ho do prdele, vole. Co čumíte, vole? Co nějaký ještě?
93, no, tak kurva, pochytejte ty zmrdy, jo, německý, jo. A já do Belgie nepustím, vole. Zase čeruj, vole! No, exit battle. All praise to Allah. This is the most potom musí jít vítězství, musí jít kompletní vítězství, to znamená, že mé ty budou naše. To se povedlo. Ježíš, já jsem tak rád. To se povedlo, to se povedlo. No. Tady největší obavy mám tady, že Captain Razin nás zradí. A jinak já myslím, že válka s Německem se vyvíjí dobře. Můžeme se podívat. Porovnáme Německo. Takže celkově, no, jako mají vojensky. Teď je trošičku nárůst, a teď mi něco přišli. Jo. Takže produkce, no. Územně, jo, oni mají 10 regionů. Jo. Že až to skončí, ta válka, teoreticky já budu na 56 a oni budou na 0. Ekonomicky, jo, to není, že bych cheatoval, jo, to prostě mám obrovský příjmy teďko, jo. Populace, jo, že. Navíc, ti bude mít spoustu armád zadarmo, jo, kvůli džihádu. Takže každý svého štěstí stovice, no. Ač na to bodyguarda. Oh! Jsou free upkeep, takže nebudem řešit. Ani to už to není na hranicích, takže děláme takhle. Ti tady můžeme pak vycvičit bodyguarda samozřejmě, že? Musím víc používat ten džihad, no. Takže no nic, no. To je teda všechno z téhle epizody. Doufám, že se vám ty bitvy líbily, hlavně tady u Matt. Jo. Myslím, celkem povedla, že i když failím, tak dokážu něco vyprodukovat pěknýho. A budu určitě, když máte palec nahoru, odběr a mějte se krásně, čau.